během kariéry si zažil spoustu zvláštních zápasů, ale asi už hodně dlouho si nezažil utkání, které se v samotném závěru tolikrát protočilo, padlo tolik gólů během chvíli. Prohrávali jste, vedli jste, mohlo být prodloužení, nakonec vítězství, takže... No tak... Možná jsem to nezažil během své kariéry, ale posledních třech týdnech, jo. My jsme se... Začalo to Vítkovicema, kde jsme prohráli 2-0. Dostali jsme se zpátky do hry v posledních vlastně 5 minutách, jsme dali 2 góly. Proti Olomouci jsme prohráli 3-0. Teď jsme vyrovnali, dali jsme gól a vedli jsme o jeden. Už jsem si myslel, že to je hotový, zase gól. Jo. Že nahoru dolů, ale díky bohu, že jsme vyhráli. Akorát jak musíme se z toho poučit. No. Jakmile vedeš o jeden gól, nebo vedeš 3-2, 2 minuty do konce, tak velký mužstvo tady to. By měli se naučit udržet. Je vidět, že ještě nejsme velký mužstvo, ale bojovnost tam určitě je. Nicméně už čtvrtý zápas za sebou jste bodovali, druhý zápas za sebou jste vyhráli, vypadá to, že se rozjíždíte a že se rozjíždí i ty, protože po jednom gólu dneska dva. tak u mě to je spíš o fyzice. Já jsem začal sezónu ze 120, takže já pomalu se dostávám do formy. Je vidět, že nemám potom ke konci už sílu. No, i když ty šance jsou, tak nemám sílu na zakončení. Jo, vydržím půl zápasu, pak už je to horší se mnou. Ale to je, věřím tomu, že to je jenom otázka času. Jestli se nezraním, tak je to jenom otázka času. A my jsme viděli, že se dá říct, pravděpodobně jsme nastoupili proti nejlepšímu mužstvu. Bylo to pro nás měřítko. Řekli jsme si, že odezdáme maximum, uvidíme, jak na to jsme. Byly dvě možnosti. Buď jdeme správným směrem, anebo prostě musíme všechno překopat a začít jinak. Jo. Takže myslím si, že nám to ukázalo, že jdeme správným směrem a teď se jenom ten zápas od zápasu zlepšil. Poslední věc ode mě, a myslíš, že právě to, že jste dokázali porazit Liberec jako první v této sezóně, že tím hlavně mladým klukům, kteří nemají tolik zkušeností, že ještě víc zvedne sebevědomí? Tak já si nemyslím, že to je v tom sebevědomí. To ani nechci, aby se zvedalo moc sebevědomí, o tom to není. Tam jde spíš o to, aby jsme si uvědomili, že tím stylem, kterým chceme hrát, to je ten správný styl pro naše mužstvo. A to, že na něčem pracuješ a to, že hraješ zápas od zápasu tím stylem, co chceme hrát a pak najednou přicházejí ty výsledky, to je asi to nejlepší, co se tomu mužstvu může stát. Veľký plusom pro mužstvo je asi príchod Denisa Godlu v bránke. Dneska takisto podal výborný výkon, čo možno na neho môžete povedať. No tak samozřejmě je to zeď pro nás záru a podržel nás, když jsme potřebovali podržet a to je pro nás nejdůležitější. Já nechci nic zakřiknout, já doufám, že tenhle ten streak prostě bude pořád pokračovat a musíme si dobře odpočinout a zítra máme Pardubice. Ukazuje se, že se všichni spletli, když Parno odsuzovali k tomu, že jsou jasně na sestu. Ukazujete tak sílu nějakou, je trenéři hostujících týmů tady říkají, že se tady vozit nebudou. Víš co, ono to je víceméně jedno, co si lidi myslejí. A to, co si mysleli o nás na začátku sezóny, to bylo hodně negativní, teď třeba si mysleli hodně pozitivní. Jo. My bychom vůbec se k tomu neměli vyjadřovat, my bychom měli jít prostě tou svojí cestou a věřit tomu, co děláme. Ale když budeme vyhrávat, tak je to jedině dobře, když budeme prohrávat, tak nám stejně nikdo nepomůže a budeme se muset to dostat my sami. Jo. Asi je příjemné zjištění, že jakoby nejste nejhorší, že jsou tam i týmy, které jako nejste odsouzený nějak jako dopředu nějakému kromě nějakého jasného outsidera. Víš co, když mi řekneš, nejsme nejhorší, já ani na to nebudu reagovat. Na to. Já si myslím, že jsme nejlepší. Tak můžeme já podat na to, co si vybavili, že necítíte se možno úplně skvěle fyzicky, ale při tom góle například na 4-3 tam bylo vidno, že opět skvělý výběr města, že tak těch milion zkušeností, co máte, asi se to ukazuje, že no, tak člověk nestratí. Tak já jsem dostal otázku, jak se cítím a popravdě vám říkám, jak to je. Jako první třetina jsem se cítil výborně, pak mi odcházejí síly a to není, že bych tam třeba neudržel ten puk, ale tam jde spíš o to, že už pak nemám sílu dobře zakončit. To, o tom to je. Já věřím, že to všechno přijde postupem času. Takže se vám třeba unavit ty beky, je to to, co chcete, abyste unavili obránce soupeře, abyste tam otali v těch hrozích, aby... Jendo, nemůžu ti prozradit naši taktiku. Jdem na náhodu, víš, tak prostě to tam hodíš a čekáš, co se stane. A když se samozřejmě... Jako když rybaříš, víš, a čekáš, buď se chytne, nebo se nechytne. Tak rozumím. Tak to se stala chyba, že nejsi nejlepší hráč zápasu, kdy budete muset koupit další věc? Ne, to smůla, protože nejlepší hráče vyhlašuje televize, asi nepochopili, co se tady snažíme dělat. A na to budeme se otušku zapotit. Jasně, dneska to tam pálilo, výborně. Počítáte s tím, že bude dávat víc takhle bránek, protože on těch předpozítám, že má i kolik nedávalo, tak se rozstřílil. Rozstřílil se, no, taky jsme ho tam poslali na nejtvrdší střelu našeho mužstva.
skončil skoro poslední, takže... Ještě dověří, že nelákáte fanoušky třeba i tady tím zápasem, že uvidíme, bude chodit víc a víc. Záleží jenom na něj a... Ale jasně, ty argumenty, které tam byly, že to je moc drahý, zlevnilo se to. Takže prohráváme, taky jsme to trošičku obrátili, takže teď čekáme, aby nám přišli podpořit, i když dneska to bylo pěkná návštěva, výborná atmosféra samozřejmě, ještě to dávali v televizi, takže 4,500 ještě dávali v televizi. Upřímně děkuju a doufám, že příští zápas je to na Plzeň, což je další výborný utkání, že bude vyprodáno. Ještě jak se zeptat, včera to bylo NHL, v rámci přípravy na dnešní zápas, byli jste se tam pozorili, alebo celkem? Ne, pro mě je důležitější tady to můžstvo, dnešní výkon. Takže kdybych tam šel, bych se vrátil pozdě, byl by jsem unavený. Jako ono někde sedě 4 hodiny a to ti stvrdnou nohy, takže... Já nechci být ještě divák, já chci být pořád herec, takže já chci pořád, pro mě to je důležitější hra. Pozice dávat guly, než házet guly, ne? Asi no,